Zdravíčko, vítám vás u 17. dílu ze série ze hry Minecraftu. GTAčko, sedmička. Teďka to vyšlo. Počkej, sedmička. No jasné, šestku přeskočili. Tak to čau, tak jdeme hrát GTAčko, tak to končíme, kámo. Na to nemáš komp, na sedmičku. Na to nemám ani stoličku. To byl Kapsi tady to teďka, co jste slyšeli, protože s ním hraju Factorio. Přesně tak, prepáč, jsem ti vstupil na dohonoho, ale proč mi také vhod, prostě jsem to tak podpíchl, chápeš, že prostě, to je Minecraft, kámo, to ty si myslíš, že to je jo. Factorio. Takže tak, takže 17. díl. A to, co vidíte, to se událo zhruba od minulého dílu, protože nám došla elektřina, tak říkajíc. Bylo málo elektřiny, což vedlo až k tomu, že potvory se vyskytovaly na špatné straně hradeb, na té naší straně. Takže jsme museli trošku dostavět. Teraz to laguje trošku víc. Ano, těžce, server is not responding, ale přežil jsem. Okay. Tak, takže pokračujeme v krasojízdě. No, takže pro mojich divákov, všetko toto tu, čo ukážu jsem teraz na minimapě, jsme tu postavili nedávno. Všetky to solárne panely a tam tie baterky, na ktorých ešte nie sú zapojené káble, teda stĺpy. Pekne to fláka. Taky sme rozšířili, no to sú baterky, ktoré ty si tesne pred natáčením položil. Tady tu stenu sme posunuli vlastne celou, rozšířili sme základnu doleva. Nahoře, jak je ten kopr, tak tam vlastne ten byl venku, už je uvnitř. Což si vyžádalo trošku, že jsme museli být nepříjemní na některé zdejší místní obyvatele. No počkej, ono jsme třeba kompenzovali, protože oni jsou nás nepříjemní celou dobu. Pravda. To byl pouze odvetný úder. Přesně tak. No a dneska kromě toho, že Kapsi přidá dalších ještě milion solárů, tak uděláme a já tam dám sloupy, které nemám, které si teda ještě dovyrobím, tak vyrobíme motorčeky. Protože potřebujeme na vlaky. Tak. A na auto, a na tank. A tak. Co máš proti tanku? Nic právě. No právě. Já mám proti němu bazuku a M4. No právě. RPGčko. Wow. Co máš proti tanku? RPGčko. Rocket Propellant Grenade. Tak on dokonce pozná i jeho kompletné znění. Jo, anebo rusky to bude něco jiného asi. Vždycky to bude nějaký kalašníko na entu. Raketna já. A tak. Zase responduje. Raketna já, Pavlovničnova já, Garuba já. Jo. Ty kráso. Jinak upgradili jsme za kamerou aj ten. Aj výrobu stylu. Protože nám to nestačilo, keď sme vyrábali solárne panely, baterky, lasery, všetko zo stylu, tak nám to nestačilo. A fľaštička už neprišla, že absolútne nič. Takže sme to upgradili rovno na modré pásy, takže už máme celkom dobrú výrobu. Akurát Iron opäť nestíha, čo je dosť problém. Peklím, ten kolobežný pás sa nedostáva posledným 6 peciam, 7, tá preblíkava. Jo. Protože není dost oreček teda, jo, na tak. Začátku. S Peklimom jsme plánovali to, že teraz keď se pozrkne mapu, tak na té mape vám ukazujem zásobu Ironu a kopru vedle seba, kde bychom se vlastně postupom času za pomoci vlakov a robotov a takých věcí chceli prepracovat a komplet ťažbu premiestniť tam a vlakom presúvať sem iba komplet vyťažené už orečka. Keď sa pozriem na mapu, vedľa našich hradieb napravo, je ich tam nejako extrémne veľa. No. OK, to je jedno. Takže tento Iron a Copper chceme postupne zabrať, spraviť tu nejakú takú menšiu základňu a vlastne iba tam ťažiť a presúvať to vlakom sem, aby sme si vlastne nezničisovali prostredie tu na u nás, pretože ako môžete vidieť, tieto červené fľaky, tie sú presne iba okolo ťažobní, kde nám to vlastne znečisťujú. Inak sme úplne 100% green. Úplne, no úplne zelenáči. Ne, myslím, akože, ako chápeš, akože proste Škoda Fabia 1-2 HTP. Aha, jo, tak tím to vysvetlil. Už je mi to jasné. Čísla, ne, skratky, to
Řeší. HTP. Aha. Jo. Ne, to, zna, to prostě jsem, vás jsem ti chtěl povedat. Hospodářsko-technický pracovník. HTP. Ne. Co to znamená? Ha? HTP nevím, znamená, ale Aha. poznám to v takom neslušnom znění, že ho to pojede. Aha. Lebo to nič nejde. No to každopádne jedno. By the way, dneska v škole môj spolužiak poznamenal, to ti musím povedať takú príhodu, že trpí kokrom. Ještě kokr? Hej, já to znám česky jako kopr. Teď jsem si to právě odvodil, že to bude slovenský kokr. Počkej, co to je? Je to sprosté, Já, no počkej, začíná to na ko odpor k robotě? he? Hej, Jo, tak to odpor k mám, že? práci, no, kopr. Lebo dneska škole nie je na tělesnej, že pôjdete, pozamietate, keďže si tu posledná trina v piatok, tak pozamietate telocvičňu, nie? A spolužiak, ja trpím kokrom, pán profesor. Hej. Čo to je kokr? To nechcete vedieť. No, tak no. Ty tým netrpíš. Jo, to já no, netrpím, to spíš trpí okolí, já tím jako netrpím, mě to nevadí. Aha, no to máme tak podobně, no. To spíš vždycky šéfovi nebo tak to může vadit, no. A to oni se to zvyknou času neboj. Jo. No. Nebo mě vyhodí, to se uvidí. Kdo Kdo z bude koho? mít pevnější nervy, jestli zaměstnavatel nebo zaměstnanec. Ok, tak máme opět jsme Tak jsem trošku. si vyrobil ty sloupy, abych je sem už nemusel dávat. Nevadí, dobře, aspoň se dostane dřív k těm motorům. Dobre, Možná ještě v tomhle díle. ideme na ten motory už konečně. Proč zkoumáš bod? Aha, ok, nic nepodal. Jo, ty jsi vyskoumal efficiency modul, to je super. Asi jo. To je super. Když to říkáš, tak to No a tak počúvaj, asi bude. rovno by sme mohli spraviť takú malú vec, že sme sa dohodli, že spravíme, že zapojíme tie science pack štvorky. Fialové fľaštičky. Až nám zbyde čas po motorech. Aha, okej, okay. To som už nepočul. Dobre, takže ideme na to. Počkaj, potrebujeme motory. Na motory potrebujeme továrne. Budeme vyrábať v tých modrých alebo v až tých zelených? No jak chceš, asi stačí modrých. Motory mám pocit, že nebývaly problém, že jich bylo dost celkem na naše, Já když bych jsme to najprv hráli předtím. spravil, já bych som ich spravil v tých modrých. Či? No jo, v těch obyčejných prostě, myslím, v těch No, v tých modrých. pomalejších, no, hej. No, tak já Jo, spravím. jednu modrou mám. Já vyrábám 4. Takže jsem k dispozici. Na rozdíl Ok, okolí. kde to spravíme? Počkej, já sem takto napojím trubku. Trošku ti to na trošku rozřežem, takto. A sem napojím tu. Jelikož pak následují červené motory po žlutých, které využívají právě tady ten lubrikant. Takže musíme někde tady vyrobit i ty žluté, i pak ty červené, aby No, byly blízko sebe. počkej. Čiže engine unit, steel plate, iron gear a pipe. Iron Gear Tak máme tu co ti hore, ten si přivedu? potiahneme dole. Ten by si mohol priviesť, no, Iron Gear, odtiaľ to. Záleží, jestli odtiaľ to nebo odtiaľ to. Odtiaľ to. Tak jo. To stíhá. Následne si privedem sil, ten. Ako si to volá? Steel. Steel. Ten tu je vedle, tam, aha. Tak, hodíme ten takto pekne underground belt, pretože to je dôležité. A následne takto doľava to potiahneme a ešte rozmýšľam, ako to spravíme. Dáme sem takto. A pipy bude třeba vyrábět ještě předtím. A pipy se vyrábějí ze stýlu, teda z železa jenom, takže ti přivedu ještě i železo Počkej, vedle počkej, počkej, těch. počkej, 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 Ani mě počkej. ne, nečekám, jedu. Tak, ok, takto. K Nezajímá nasedat. týmto dvom takto privedeme, počkej. Iron takto a tento takto, ok. Čiže takto, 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 To takto. děláš co teď, výrobu čeho? Výrobu, tu spravíme výrobu pipe. Aha. Nie, tu spravíme výrobu engine unit, to už priamo. Nie, počkaj. Som teraz trošku dofailil. Takto, toto dáme preč. To tu by nemusí. Tu budeme vyrábať pipy. Čiže pipy, kde sú pipy?
Jsou pipy. Na začátku někde. OK, tak takto. Hodím takto slup jeden. A takto. Tak super. No a vyložím ich na druhý pás. To si dobře vypravil. Super. Tak. Paráda. No, tu by sme mali. Pipy, dobře, no. Čiže teraz potrebujeme pipy, ten máme, a teraz potrebujeme priamo už vyrábať čo? Steel a iron wheely. Počkaj, toto na chvíľu prerušíme ešte. Takže a asi niekde z druhej strany tých... Takto. Takhle to budeš dělat. A čo tam potrebujeme? Iron či copper gear, že? Já bych je dal tak, ať nemusíš dlouhýma rukama. Dlouhýma, to je jedno. No je co pomalé, že jo? To je jedno. Nepotřebujeme tam takto veda. Aha. A takto... Došli mi belty, jasně zobrať nějaké belty, počkej. Alebo dá tam nějaké belty. Já tam dám, kde? obidva. Jako podél další. Takto a takto. Budeš. Tento stačí takto. Takto a takto. A takto. A se napojíme jako steel. Tak. Ten stačí takto. OK. To by nám už fungovalo. A už iba tie gíry. Čiže takto. Takto. Super. A hotový výrobok bude vám vychádzať tu. Tak, no. OK. Tak, to nám bude vycházet žluté engine. Ale ono, keď sa pozrieš na to, ako dlho to trvá, tak ja by som navrhoval spraviť rovno aj fabriku na speed upgrady. Jo, že prý to nespiechá. Dobre, no nejdřív červené motory, ne? Hned pokračujem. OK, tak rovno červené motory, tak počkaj. Mne došli aj do fabriky. Chcem si spraviť nejaké fabriky. Prebehnem sa po aerone, hladkavé boty. Jo, to je termín. Čo? Fabrika, to je termín. Čo máš proti fabrike? Máš niečo proti slovenčine? Smeru tu na matričný úrad. Přivedu ti zelené kartičky. No počkaj, ten lubrikant, to máme super spravené, on tam je furt 10. To si dobre spravil. Jo, zatím, ty jo, to je daleko přitom. Bych řekl, ale ne, to není, už jsme docela blízko. Aha, ty vlastně, jo, to máš nastaveno, že ty vlastně vyrábáš iba čo? Já nevím. Co čo? Ako máš nastavené to one? Které? Já, počkej, tak nechápem to, ako máš to rozpravené. Kam to všetko skladuješ? Lubrikant vyrábím. Ale kam skladuješ všetko to prostě? Té ostatné, tie červené žlté. A žlté máš pod tebou kousek jsou. To je všetko? To je máš 2,5? No. Ale to žlté máš plné? Hej. Protože no, z nich neberu někde nic. Teď se nevyrábí, zatím je klid, ale ze žlutých se něco bude vyrábět, když bude potřeba, ještě nevím co. Aha, tak ty máš s nich vyrobený ten solid fuel. A to ze žlutých se tady vyrábí, potom vpravo se z nich vyrábí ten zase. Aha, ten, co chcem. Jasně, vidím. Tak to máš super spravené. Zatím to stíhá, uvidíme. To máš celkom zložitou, ale dobré stále, to se mi páčí. Piva máme hodně. Zatím piva? Co? Piva máme hodně, jsem počul. Ropy? Aha, škoda. Nepí to, není to dobré. No, a sem si hodíme... Ropa je tmavý ležák. Čo je ropa? Tmavý ležák. Počkej, spravíme sem viacej týchto tu, pozri. To ti na chvíli preruším. Jsou tam trubky, bacha. To ti na chvíli preruším. To zatím nějak extra nespěchá, jako nějak moc těch motorů stejně. Do vlaku potřebujeme 20 žlutých. Červené nevidím zatím vlastně v ničem v dohledné době, na co je budeme potřebovat. Ale tak chce jim hodit věci. To je zlé? Není. No a nám jich čeje například až tu na odtělto. Teďka hledám, v čem jsou vlastně červené motory, asi v robotech.
V robotoch jsou, hej. Jo, tam jsou, no ale jeden v každém, takže taky v klidu. OK, a ještě takto zo pár pipe připravím. Potěhnu to takto, OK, to by bylo. No a jsem hodin takto ještě dva. Ono mi tam nemopká, on tam je z mesti. Tak ještě jeden. Tak ještě takto. Tak. Tak. A poslal do pipu. Systém rozdělování práce ti stále činí potíže, že? Já nevím. Ty by si mohl naprogramovat tam ty červené motory. Utáhnu tam ty trubky a já tak. Já jsem mohl ty trubky třeba protahovat. Dobré, tak červené motory. V tom případku, z čeho se to dělá? Dělá se to z lubrikant, zelené a motory. Tudíž máš ty motory zbytečně daleko. Takže to dáme blíž. A jak to uděláme? Kdybych to dal takhle, kolik jich chceš vyrábět? Dvě továrny zatím stačí. Hej, na čtyři nestačí dvě. Tak a žlutými rukami to budeme vybrat vonka. OK, máme to hotové, takže ďalšie dve továrne fungujú, super. No. A čo mám pomôcť tebe? Teď mi dochází, že tam budu muset udělat mezery, protože tam bude, tam bude trubka. Lubrikant. Takže to otočíme. Nějak. A... nemusíš. No. Nemusíš, počkej, lubrikant a karty. Nemusíš to otáčať. Co, no už je to otočené. Ale tak to vieš, že... O to mi šlo, že to musím nejdřív... Ale že lubrikant tam môže sa z druhej strany, vieš? Takto. Takže takhle? Vieš, aby si nemusel... No, takto. Já mám už trubku. Hej, já to zařídím, ty pokračuj. No, ale já mám, počkej, potřebujeme zelené karty, čiže tam dostaneme takto. OK, ako ji tam dostaneme? Takto. A... Vlastně trubky si můžu vzít tady. A tak to nie. Dáme takto a takto až. Takto, posuneme to ešte o blok. A takto až. A sem hodíme takto ešte aj. Takto. Mňa tam má elektrika. Super. A už to funguje. Vydáváme červené motory. No, ale kde je vydáváme, nevydáváme ještě, až tam. Tak už je vydáváme. A mi došly ale ty pásy, jsou nějaké pásy, počkej. Kde máme pásy, máme pásy napravo. Rebejme se po pásoch, hlepkavé boty. Až motory necháme zatím v bedně, to laguje. Nepotrebujeme ich teoreticky na nič, takže já bych si ich nechal ještě, zatím bych si nechal v bedně. Dáme si nějakou bedňu, daj to někam bedňu, já mám bedňu, chceš bedňu? Dej ju tam. Ale nemám tu rychlou ruku. Rychlou nepotřebujem, to nebude tak rychle. No, to je pravda. Lest. Akorát to nemá električku. No, vidíš, super. Tak. No, vyrobám už motory. No. No, to už jsme mali spravené. A čo, když jsme se teraz vrhli na ty science packy? Jo, ten poslední no, úroveň. Já navrhujem, aby jsme to netáhli nějak zbytečně z vrchu, nějak zložito. Navrhujem tu výrobničku, já si spravím takto dvě výrobničky, počkej. Co z vrchu? Tam nic nebudeme dát, ne, tam se dávají jen artefakty, takže
Jo, Veď výstup ano, potom ale už jenom. ano, nie, len prostě ten pás nám začíná už až tu. Kde si tam, jo. Chápeš? No, a to by tam u něho někde klidně mohlo být, ne? Nebo chceš to zkrátit? No, tak to dáme, to čo jem, napríklad takto sem. Tu výrobňu. Jo. Tak. A my sa, počkej, musím si tady vyrobiť assembly mašiny. Já mám jednu. Tak tam někam hoď. Já nevím právě, jak to máš, no to je blbě, vem To je svý. blbé. Počkej, stačí, tady stačí, kdyby oblok vedle, tak. Dotiahnem si mi elektriku. No, to stačí. A můžeš hore zběhnout po té tě artefakty. Já musím Hej. do 32, ale to je jasná nič. Já mám 42. Tam hore je nějakých 500 či koľko sa mi zdá. Hej. Máš bednu? Bedňu? No, do které to vždycky přinesem. Nemám. Mě treba. To Ne? nebude z toho tak veľa. No, jako co, dám těch 500 rovnou do továrny ručně, nebo co? No, daj ich tam ručně. Tam jich, myslím, tolik nevejde, vejde. A však máš tam viacej do ty továrny. No právě, to mohli rozberny roznosit teda. Takže dáme, co se kam vejde. Tak. Tak 503 se vejde do jedné továrny. Fakt? Aha. Tak je nějak to roztrieť. Kde je ta? Tady je ta. Takže v tolika továrnách to budeme vyrábět naraz. Co stačí však. No to stačí to jako, To jako bez problému. to bych řekl. Ale, no tak. Co? Co se ti Okej. nelíbí? Já jsem tam už podával. Všade je toho dost. Necháme takto. Či dáme tam ještě dvě továrny? Ne. Ne? Počkej, a ono se vyrobí 10 z jedného, že? No, tak nějak. A Aha, plus tak. ještě efektivitu to bude zvidnout, tak pak se vyrábí ještě víc. Aha, tak to okej. Těma upgradeama. Je to 10? Nevím. Teďka, jo, 10, no, z jednoho No, tak to necháme alienu. takto. To stačí. Alebo ono. Ono však. Ako bys to prostě povedal? Poznáš ma. Prostě je to málo. Čože útok? Počul si to? Ne? Tak já teda hej. Prostě je to málo, tak tam je dvě továrny. Teda, no, to je. Trošku viac továrny. Tak, proč mi elektriku? Proč mi No, elektriku? zvláštní, no, nemáš to propojené, ne? Ten poslední sloup, no jo. Čo to je za blbosť? Však bol blízko, nie? Ale nebyl na propojení s jinými sloupy, asi se nepropojil. A, tak to je zajímavé. Teď budeme mít víc fialových hlaviček než modrých. To je dobré, nie? Asi jo. Akorát, že jsem dal vyrábět speed modul 3 a nic to nedělá, mám pocit. Přestože lahvičky tam jsou teď všechny. Aha. To je zvláštní. Nebo jako krát 300, že by to tak dlouho trvalo. To je 60x300, aha, to bude 300 sekund, teda minut. Děleno 22, nebo kolik jich máme. Ne, počkej, ale to je ta nějaká To by blbosť. mělo jet, to je nějaké pomalé. Tam je na... Zkus to tam hodit znova, alebo já nevím. No, si dáme jiný výzkum. Zkus něco jiné například. Nějaké útoky, je to, to útoky nás je trápia, už ufilela. Charakter logistik slot 4, jo, dal jsem a nic, tyjo, co se děje? Nechápu. A oni tam jsou ještě ruky. Aha, k Já, fialovým. hej. Aha. Aha. Tak já tam dám ruky. Červené mám. Červené, no, záleží na kterou stranu.
Dávám napravo. Já dávám žluté, tak nalevo. OK. Hotovo. Hotovo. No, už to funguje. No. A my taky, že to nefunguje, to je nějaké bugnuté. Velmi zvláštní. No, aby zrestartovat mašinu. A my jsme tady mali ruky, my Mongoli. Ale debugging proběhl docela rychle. No, no. Poslední tři nesvítí. Pozeraj, koko tu, ale tam pozeraj. Tam bude něco špatně z ruku. Pozerám. Pozeraj, koko tam ty fialové flaštiček už. Fialové jsou v pole. A tých artefaktů máme ještě tony. A myslím si, že keď se budeme prebojovat naše základně von, tak budeme mít ještě raz toľko. Hej, ale peklím, a keď se pozrieš pod našu základňu, pod ňu, dole, tak tam je to fakt nějaké jakože drsné. Vidíš tam ty obrovské flaky tých oných, no. Bez tých bunkrov. Pekné, hemží se tam, no, budeme bojovat. Co je na tom pekné? A vpravo, vidíš to vpravo? Hej, kámo. No, ale tam je chaos, spíš to může být taky error z těch z radarů. Že on to naskenuje dvakrát. Jo, on, já se to není, to není real time, takže ne, to ne, je starý já údaj. Já se jen pozřeš. Ojej. A kubrem, tak mi to luto. Tady mi to nedá. Ty krávo, kámo, tak to vůbec není buk. Ne, jsou tam takhle, fakt. Je jich tam veľa, veľmi, veľmi, veľmi veľa. Byly tu špatně otočené ruky zase, ty pekný dlouhé. Pocem. Nejdu pekný tam, pocem. Tam je jich veľa, tam já nejdu. Pojď sem, kamo, pojď sem, nejdu. Nejdu. Ne, ne. Dokupte ho sem. Počkej, jdem, kde jsi? 27, pilotov in the action. Tu? Ne, já jsem za, no, no já jsem skovatý. Nemáme za. Modré lahvičky moc. Jdem se pozrieť. Pojď sem, prosím, pojď sem. Idem, idem, idem. Zatím nevidím, mám maximální zoom a nic nevidím. No a teraz se pozrieš za mnou, pojď, pojď. Jo, pojď, jo. Dnes maximální zoom a pojď. A pozri se, hej. Tady jsou nahoře. Ne, tu až dále, pojď sem, sem, až dále, sem, sem. Aha, tady jsou taky, pěkné. A tam, tam se pozri. Aha, to bude chtít violit. Čo? Co bude to chceť? Proti hmyzu spray. Jaj. Tak to bude prima. Kolik máme času, jdeme tím něco udělat ještě? Máme 20 minut, ale 27 minut, ale pohodička, můžeme jít, já navrhujem jim to, aspoň tam tým dolným to pomene oplatit. Máš lasery? Mám 30. Máš slupy? 15. Ale si zober, že počuje normální lidé, keď jdu bojovat, tak se pýtají, máš náboje, zbraně, máš lasery, máš slupy, můžeme jít. Máš disketu, pojďme bojovat. Tam jdeš ty doleva, dole, já tam doprava nejdem. Nejdeš? Ne, čelně. Tam je toho moc. Takže dolů. Tam ty dolů vyčistíme, tam ty prihrad bachne zkusok. Aha, tam v rožku. Ty vole, já se tam bojím jíst. Jak se k ním dostane, musíme prokopat hradby, co? Ne, nebo to je máš pre... dveře? Aha. Mám dvere, jedny. Ty jo, tady se to hýbe. Nemohne spadit další dvere. Máš dvere? Mám. Mám jedny. To rozkopal. Můžem tu dát jedny. Oh, ten laserik. Ho tam stlb někam, já tam počkej, nahodím lézre. Jak to tu vypadá? Tyjo, mrtvolu, teďka jde zrovna várka, počkej. Tak. No. Pojď ho, ježiš kámo, hoď, hoď ho tam. Au, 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 au. Au, au. OK, pojď dále, pojď dále, pojď dále. Natáhněm jich, OK. Ho tam stlb. OK. Au, au. Jau, ty oni mají dost tam čel. Tam už jsou ty velký, ty kokos. Au, au, au. Dal jsi tam lizry, dal. Už je sice okay, poškozujou už je... docela. Už je po nich. Dobré, jo, všecko. Uf, okej. Okay. Rožek jsme vyčistili. A teď teda doprava? Já, no stačilo? Dobré. No, nie, já ideme na to, ale doprava, tam je to veda. No však proto. Nemůžeme minout. Ty jsi Mongol, ty vole, já umrát. Vojáci, nepřítel je před námi, za námi, vlevo i vpravo. Nemůže nám uniknout. No pojď, plesni slupy. No, plesni, ještě, ještě dál. Ty krávo, ještě dál, no, ještě dej poslední. Dej lasery,
To radši je přivedem, než aby jsme mezi ně vběhli nejdřív. Tak, no jde, už jdou. No, Ty vole, ježišmarja. nelíbí se jim to. No, Nice, dobré, pojď, to je laser. malý ten zatím. Slupy, pojď. Ty jo, hezky jsi to stihl, ale obešli to. Dobré, pojď, dobré, 3, 2, 1, počkej, a teraz, pojď si slup, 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 slup. Au, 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 stihl jsi? Jau, jak to? Tak to se vůbec nestihl. Ty jo, to jsem zapomněl sledovat. OK, tak dáme si teda load game predtým. Takže, myslím si, že pre dnešný to mohlo byť všetko. Stihli sme to celkom pomerne dosť. Motory, takisto ako aj science packy štvorky, takže máme už všetky science packy. A už iba za kamerou budeme skúmať, kým to nevyskúmame. Ale myslím, že to nemusíme za kamerou, môžeme aj na kameru, pretože toto ešte bude na veľmi veľa dielo. Ešte máme vlaky, nemáme ešte ťažobne, nemáme ešte rakety, nemáme ešte nič. Ani armor, behám tu železnom armore. Modulárny armor, no. Hej, roboty. Roboty, no. OK, takže. Dúfam, že sa vám tento diel z Faktoria páčil, dúfam, že sa niečo naučili. Ak sme niečo spravili zle alebo dali ste nejako lepšie, napíšte nám to do komentáru, my si to prečítame. Ja sa mi lúčim a uvidíme sa pri ďalšom Faktoriu spoločne s Pekriminátorom. Mějte sa. Ahoj.